Tak, zdravím vás lidičky, dneska tu jsem proto, protože jsem se trošku nudil a respektive když je léto, tak jsem si řekl, že vyrazíme do nějaké exotičtější země, kterou bude co? Kterou bude Thajsko. Takže, tady si naťukáme, nebo to uděláme jinak, takhle to naťukáme. Drakensang Thailand. Máme tady přímo stránky thajského Drakensangu. Sice ano, tohle je nerušitelné, ale tady jsem včera objevil, kromě pár obrázků, jsem tady objevil i odkaz na jejich server. Takže klikneme na tohle. Tak a jsme na jejich, prakticky na hlavní stránce jejich serveru. Tak jak vidíte, mají tu zrovna speciální akce, nějaké obrázky. Tak, teď, ano, je to prakticky totožné s těma evropskýma, akorát krom toho písma. Tady si to můžete pak proklikat, jak vidíte tady, tady máte i prostě monstra, všechno k ním třeba napsané, jo, třeba Gremlin. Obrázky tady mají celkem hezké, nevím, jestli jsou i teda na našem serveru. Nebo respektive na našich serverech. Tady jsou NPCčka. Počkej, na co jsem to teď klikl? Na tohle? To ne. Jo, to bylo ono. To je tohle. Media, community. To můžete se pak potom proklikat, no. A kdo by nechtěl tady v tom nějak víc do toho zasahovat. Tady máte nějaké nové sety, co jsou na Steam mechaniku, na to jsem se užíval. A tenhle se dá koupit, tenhle se dá získat v Atlantidě. Nevím, jestli to teda i u nás. Tady máte ty jejich speciální pláště, k nějakému výročí to dostali. Jako vypadají super. No, tady máte, jo, já si musím ještě asi odloknout. Jo, jasné. Já už jsem tam byl nalogovaný, teď už jsem si to zkoušel. Tak, tady máte, buď se zaregistrujete skrze e-mail a heslo, tady do toho. A nevím, jestli to jde přes tu Javu, mě to teda nešlo. Tak jsem si stáhl tady, na ten download game. To je vlastně ten klient. Dáte download for PC. Tak, teď se vám to tady stáhne. Nevím, kde máte vy. Prostě tam, kde stahujete, tak se vám to stáhne, no. Tak chvilku to trvá, tak se koukneme ještě třeba tady. A tu je hlavní stránku. No, tak tady buď se zaregistrujeme skrze e-mail a heslo, což se mi zdalo jednodušší se teda zaregistroval přes Facebook, tak jsem se nakonec tam přes Facebook zaregistroval. Dělej. Trošku to trvá. Jo, jinak tady mají, momentálně tam probíhají eventy. Tak koukal jsem, že tam mají celkem zajímavé akce, že tam můžete i snad tyhle ty kameny, jo, ty kameny nejlepší kvality dropnout. Takže, já dám rovnou otevřít. Tak, ano. No a teď klasika, jako je to jak normální klient od Drakensangu, takže prostě tady ty kliky haky nemůžete, nejsem schopný přečíst, no tady máte různé ty blbosti. Dáte další. Tak. A spustí Drakensang. Jinak ty odkazy těch serverů a toho Facebooku a po případě YouTube vám šoupnu teda na to, na to. Po popisku videa to budete mít. Tak, to by bylo. Takže já teď dám tohle. Login.
přes Facebook ID, akorát to na chvilku stopnu, protože tam mám nějaké svoje údaje. Tak, jsem tu zpátky. Bohužel jsem nenahrál začátek, který jsem chtěl nahrát, protože mi to ten zasraný program Leto nenahrál. Každopádně, potom co kliknete na ten, co se jak kdyby přihlásíte do hry skrze buď ten Facebook nebo přes tu registraci, tohle je jejich jediný server, kliknete na něj. Hezky vám to pomalu načte. Tak a tu mám evropského Shadowa a jeho tajvanského bratra Shadowa. Tak s ním jsem vám chtěl ukázat tutoriál, ale bohužel jsem ho nenahrál, takže splníme s ním nějaké úkoly a tady s ním vám ukážu, co je v King's Hillu. Takže první teda... Jo, jinak, jinak si musíte taky vytvořit tu postavu, jo. Nemyslete si, že tady budete mít automaticky. Tak, jsme v té první mapě. Tak, 2, 3, 4, 6, tam je si tenhle, co bude v tomhle. Super, tyjo, kdyby mi tu padl diamant na vilu, to by mi asi jeblo. Kolik, jeden krystal of truth, tak si ho dáme. Nemá to ani slot, super, tyjo. No, každopádně tady probíhají zrovna eventy. Jak vidíte, eventy probíhají tady současně, jak úplně tak nov. Nevím, jestli to mají takhle fajsku zařízené, nebo prostě to mají... Prostě tohle ale se mi celkem líbí, no, že to prostě probíhá současně. I když zase kolik by to sežralo fragu, že jo? A zase těch draken. No, jinak jak vidíte, ty předměty, co se týče věcí, jsou to na můj level, takže vám neřeknu, nepovím, jak to s nima je. Jinak... Tohle je taky na 7, to je prakticky totožné. Tak, takže já si vezmu nějaký ten úkol, abyste aspoň viděli, jak ty zrůdy jsou prakticky stejné, jak to, jak v normálním světě. Jo, jinak... No, tady si asi moc nepočtete, ale upřímně, řekněme si, kdo z vás někdy četl, já nevím, možná, já jsem skončil možná 10. levelem ten příběh, jo. Prakticky pak šlo jenom o to plnit úkoly, jo, plnit a sbírat věci. Tak, co se týče nějakých schopností, tak schopnosti, jak vidíte, jsou úplně totožné, akorát nevím, nevyznám se, já myslím, že jsou totožné, no. Tady mám akorát čísla znázorněné. I všechny ty tabulky, je tu momentálně patch 124.3. Nevím, jestli je nějak teda jiný oproti tomu normálnímu serveru, ale možná jo, protože tady nejsou ani ty obrázky. Dobré, stavíme se za kovářským. Tak, počkej, tohle bude... vylepšit, tohle bude rozsmeltit, normální nabídka bude tady. No. Tak, ukážu vám ty zrůdy. To je neskutečné, jak ten počítač se zahřívá, tady mám ještě dva přídavné větráky. Ale evidentně to nepomáhá. Tak jo, je to klasika, no. Akorát, jak jsem se díval, tak moc lidí tady prostě na tom nehraje, na tom serveru. No, je to, se mi zdá totožný test. Nechápu, jak to můžou vůbec udržet v chodu. A jak jste si určitě všimli, tak z příšerek nestříká červená krev, ale zelená. Což jako řekl bych, že to je celkem v pohodě. Že... Jako nevím, proč by z nich měla stříkat, že jo, červená, když to jsou nějaké zrůdy. Tak, evidentně to úplně stejné, jen splním tady ten jeden úkol, no když bych ho nemusel ani plnit. Tyhle, tady je. To se mi na normálním serveru nikdy tak nestalo, že bych tady měl tolik zrůd tyho, kolem sebe. Hlavně na téhle základní mapě.
No jak jsem říkal, do popisku videa vám dám odkaz na tu na ten jejich YouTube, Facebook a na tenhle ten server. Takže si to budete moct vyzkoušet i vy, no. Tak, myslím, že ještě tady tohle musím vzít. Jo, Parchant jeden. Tyjo, trochu mi to laguje. Trochu více, no. Jo, ale evidentně to je počítačem. Začíná zlobit. Tyjo, mě to ještě rozsekaj, kurva. Jsem v permanentní lagu. No. Já zkusím si zjít ještě jeden ten a přijdím na to. No, každopádně... super. Tak jsem asi umřel. Megalak. No nic, tak asi na to dlabu. Každopádně chtěl jsem vám ještě ukázat teda tabulky tady. Jinak všechny hodnoty a věci jsou prakticky stejné, nic se tady nemění. I na té mapě jsou všechny ty lokace, které by tam měly být. Tak, jestli to vůbec najde. Jestli nemají connection problémy. Už to trvá trošku déle. Tak, jsme tady. Takže... takže žebříčky. Jak vidíte, je tu... tolik a tolik hráčů. Nejvíc má tady hráč, kdo má 10 milionů 643 950 tisíc zkušeností. Jinak celkově je tady jenom 2,5 tisíce lidí, což mě celkem udivuje, se divím, že se jim to jakože vyplatí vůbec udržovat v provozu tady to, tady ten server. Ale tak možná, že to je jenom jakože taková záliba těch vývojářů. Co se týče nějakých těch NPCček, všechny jsou podle mě tady stejné. Ty lokace. Co jsem to ještě chtěl, lokace, NPCčka, jo, tu mapu jsem se vám chtěl ukázat, že je taky prakticky totožná. Jsou tu všechny lokace, i ten Stalgrad, Mortis a td. Nic navíc tady není, protože... co to je za ostrov? 26 až 27? Nevím. Tak, to jsou žebříčky. Obchod, v obchodě máte taky úplně takovou, bych řekl, stejnou nabídku jako na normálních serverech. Akorát mě překvapilo, že dráček na zkušenosti u Bizmeka stojí 100 000. A to je asi tak všechno a já bych to teda s váma tohodle z tohoto výletu na tajvanském serveru, nebo thajském, Tajvan, thajské? To je teď si nejsem to Tajvan, Thailand? No prostě dejme tomu na tomhle serveru
rozloučili. Jo, a ještě jsem vás chtěl upozornit, že jakmile nainstalujete tady toho klienta, toho thajlandského, tak vám to přeinstaluje prakticky toho na ten evropský server. Takže si ho budete muset pak znovu nainstalovat. Sice říkám vám to tady nakonec, ale upozornil jsem vás na to. Tak jo, tak se mějte hezký. A zase buď tady, nebo na testu, nebo na evropském serveru. Se mějte. Ahoj.